Savče a Zbyňku, my se potkáváme tady po vaší nedávné účasti v Love Islandu. Jak se máte? Jak se máme? No, já myslím, že návrat byl superovej, celkově celý Love Island byl super, takže my se máme skvěle zatím. Máme se dobře. Nebo zatím, budeme se mít pořád dobře. Vy jste teda nakonec reality show nevyhráli, ale dostali jste se do finálové trojky. Mrzí vás něco zpětně, co byste třeba udělali jinak, abyste docílili té výhry? Já sama za sebe můžu říct, že bych neudělala jedinou věc jinak. Jsem strašně spokojená s tím, jak jsme tam spolu vystupovali, protože takhle opravdu fungujeme i v reálu a za to jsem strašně ráda. Já taky, co už jsem měl možnost se vidět v televizi, tak jsem si říkal, jak se schoval, ale mě vlastně ta reality show dost posunula, takže já bych tam taky nic nezměnil a naopak teďka vidím hezký srovnání, že jsem, nebude hezky vidět ten pokrok, který jsem tam udělal, takže nic bych neměnil, ale v některých chvílích jsem si říkal, že jsem se nezachoval úplně nejlíp. Je na řadě teďka už i společný bydlení, nebo jaký jsou vlastně vaše plány do budoucna? Tak my už spolu momentálně bydlíme, takže plán do budoucna je možná jít bydlet někam trošku jinam, že bydlíme teďko u mě, takže tam je takový stísněný prostředí. No a uvidíme, kam nás to zavede všechno. Jo, vlastně hnedka po návratu jsme akorát jeli já za mojí rodinou, Savča byla u své rodiny a to bylo asi jen tak dva dny a hnedka třetí den už jsme jeli k sobě. Kuframa přijel a já. Už jsem se k ní nasral a už jsme byli spolu. Takže jste se do toho vrhli po hlavě. Jak probíhalo to seznamování? Proběhlo všechno v pořádku? Tak rodiny už se znali z Love Islandu vlastně, protože byli na finále, takže to bylo fajn. A taťkové si volají, to jsem vůbec nečekala, jako super, všechno super. Já to mám úplně stejně, naše rodina přejela Savču pak suprově, to jsem na to rád, jo, fakt. Takže všechno super. Vy jste na ostrovu byli totálně odřízlí od reality, neměli jste u sebe telefony. Jaký byl vlastně ten moment, kdy jste ten telefon dostali zpátky a viděli jste prostě veškerý reakce, ať už lidí, co vás začali sledovat nově, nebo třeba přátel, rodiny? Já vlastně poprvé, když jsem se dostal k mobilu. Tak už ho nedal z ruky, to je první věc. Tak jo, vůbec si neposlouchejte. Tak první, co mi volala babička. A od té doby mi furt někdo volal, protože asi kámoši viděli, že už jsem dostupný, ale naštěstí jsem měl stišený zprávy na Instagramu, takže jsem o tom ani jak nevěděl, že mi lidi píšou, ale je to fakt neuvěřitelný, kolik lidí nám napsalo. A zatím to je všechno pozitivní, ale když se podíváme i zpětně do nějakých komentářů, tak samozřejmě jsou tam nějaké reakce na určitý daný chování a je tam plno hejtu, ale teďka ve výsledku zatím jakoby jenom pozitivní zprávy. Vy, pokud se nemýlím, tak vy jste vyhráli nebo získali i noc v Hideaway. Jaký byly vaše pocity, když jste věděli, že sice máte konečně noc pro sebe v soukromí, ale věděli jste, že na to právě budou koukat vaše rodiny, rodiče, dědečkové, babičky? My jsme se docela smáli, že tady ta vlastně série byla Hideaway vlastně fakt everyday, jako u všech. Takže ta místnost byla úplně už jako ztrácela trošku význam, ale my jsme za ní byli rádi. My jsme viděli, že z té místnosti se nic ve nedostane, podle toho jsme se tam vychovali. Ok, já myslím, že jsme se jim povídali. Ne, já jsem třeba vůbec nebral vlastně potaz na to, že se dívají rodiče nebo ne, protože hlavně mě řekli, že se dívat nebudou, nakonec se teda dívala celá rodina, ale v ten daný moment mi to vůbec neměl myšlenku, že se na to budou dělat rodiče. Savčo, tuším, že v době natáčení, když jste tam měli výzvu s miminkem, si prohlásila, že už by si se na to miminko cítila, mluvíte o tom? Já byla nějaká zmatená v tu dobu, neví, co říkala, nebo nevěděla, co říkala. Mlč. Já mám pejska, to je moje miminko a já jsem hodně na děti a na zvířátka, takže já si dovedu představit, že bych miminko už měla. Viděla jsem komenty diváku, ježiš, jen to ne, ať tahle holka nemá dítě. Ale momentálně ne. Těším se na to, ale až za nějakou dobu. Ale hlavně třeba, když streamujeme nebo celkově, tak lidi se nás ptají, kdy budete mít miminko, už jste to miminko. Vyřešit ty děti. Takže miminko ještě ne, určitě ne. Zbyňku, ty jsi se po Love Islandu pustil do další výzvy a veřejně si přiznal, že by si stál o zápas s youtuberem Datlem. Prozradíš nějaký pozadí toho, jak to vlastně vzniklo? Takhle, já už mám hlavně nějaké zkušenosti s bojovými sportama, já to dělám od mala, takže pro mě by to nebylo nic novýho, ale pozadí, proč právě Datel, tak
Mně se nelíbilo, jak se vlastně ten člověk vyjadřuje, jak se chová v minulosti, a už v minulosti jsem mu psal nějaký zprávy. A právě když jsem se vrátil z Love Islandu, tak volal jsem si s kámošem, že jsi psal s Datlem. Tak mě to hnedka zajímalo, podíval jsem se, co si psali. A vlastně on mi napsal, že i přes to, co jsem mu v minulosti psal, že nám se Sabčou vlastně přeje výhru v Love Islandu. Ale kámoš jakoby dodal, že ta nabídka stále platí. A tak jsem se toho chytil, protože když jsem se vrátil, tak hnedka se mi ozývali z Kleška. Z Clash of the Stars, měl jsem si vás zkusku, řekl mi nějaký jména, ale řekl jsem si vlastně, když už tohle s Datlem začalo v minulosti, vlastně teďka si s ním psal i ten kamarád, co mi dal Instagram, tak proč do toho nejít? A tak jsem vlastně dal jeden příspěvek, pak jedno video na TikTok, on se chytil všeho, ale z jeho strany tam asi nevidím úplně to, že bych chtěl, ale já chápu, že já ty zkušenosti mám mnohem větší a možná by taky do zápasu proti mě jít nechtěl. Co by si ty, Sabčo, vlastně říkala na to, kdyby si ho viděla v kleci? Povolila by si mu to? Já jsem říkala, že Zbyňu budu ráda podporovat v jakýmkoliv sportu. Pro mě je to novinka. Neříkám, že mi je to úplně příjemný. Už jsem si zažila jeden trénink a je to fakt masakr. Ale říkala jsem, že bych Zbyňu ráda podpořila v organizaci, jako je třeba Octagon.